Čau, takže vás vítám u dalšího videa. Na to, že jsem to chtěl vydávat zhruba po týdnu, tak mě to teďka vůbec nevychází, takže to je asi teďka myslím po měsícu další video. A dneska tady mám takhle auto připravený už, zase na kozách. A proč to mám na kozách? Protože jsou idiot. A proč jsou idiot? Protože když jsem naposledy dělal tady něco na rozvodech, tak jsem si tam blbě dal ten kryt. Dal jsem ho tam jaksi blbě a trošku se mě to tady rozedřelo. Nicméně vlastně kladka na rozvodech byla hlučná. Občas, nebylo to pořád, ale dělalo to jenom někdy. A to bylo proto, že jsem to měl moc utažený. Ale jelikož jsem tam měl blbě ten kryt, tak vyměním zrovna i hřemen, i když by to asi vydržel, ale to je jedno, prostě dneska udělám rozvody. Máme tady nachystaný tady kladku, řemen, koupil jsem i kryt novej. A Balu bude mít určitě radost, koupil jsem i stěrače. Tímto zdravím, čau Balu. Nicméně, VAK event byl super, ale video nebude, protože jsem tam nic netočil. A na srazu Volkswagen klubu jsem nebyl, takže z toho taky video nebude. Ale chystá se pár věcí, to znamená, teďka udělám ty rozvody, vyměním ty stěrače, ten kryt si tam dám, zrovna, když mám sundaný ty kola, tak je taky vyčistím. On to asi nebude moc vidět, ale jsou zaprášený od brzdového prachu. Pak sundám i zadní a dotáhnu ty ložiska, co jsem říkal, že budu dělat, ještě jsem to nedělal. A další věc, na kterou se nejvíc těším, tak je vlastně to, že to mám objednaný, přijde to rozleštit, přijde na to keramika a vyčistit interiér kompletně. To potom hodím nějaké reference, jak to dopadlo nebo toto, ono to asi není úplně vidět, ale koši to prostě skurvili. Takže se s tím budu snažit něco udělat, respektive já ne, ale kluci z Fresh Cars. Takže to potom hodím video, jak jsou spokojený nebo toto. Já si myslím si, že to bude dobrý, záleží, jaká je tam vrstva laku. Pokud tam bude dost laku, tak to půjde spravit všechno. Takže se pustím do těch rozvodů a pak udělám ty stěrače. Takže jdeme na to. Ještě na jednu věc jsem zapomněl. Koupil jsem si novou masku. Funglovka originál Golf GTI. Ale nasazovat ji zatím nebudu. Tak a teď už se pustím do těch rozvodů. Tak, zhodil jsem řemeny. Jsem vlastně musel sundat řemen od vodní pumpy i klasické žebrovaný řemen, abych vlastně mohl sundat řemenicu, co je na klíce a
kryt. Takže to ještě shodím a potom si to označím, ať to nemusím brát podle rysek zase, tak si jenom označím řemen a zuby na řemenicích. Akorát, že mám žízeň jako prase a myslím, že bych tady měl mít ještě nějakou Coca-Colu. Jasný. Takže si dám nějakou kolu. Tak. Super. Tak. A jdu se pustit do toho. Mám to takhle nachystaný, všechno jsem to odkrytoval, nakonec jsem musel sundat i řemenicu z vodní pumpy, abych vlastně ten spodní kryt z toho vytáhnul. A teďka si vlastně označím řemen, udělám si značky na řemenu i na řemenicích vlastně, abych to potom nemusel časovat znova. Takže teď vezmu fixu a vlastně udělám si značku na každé řemenici, na řemenu napíšu si, která je která a pak to podle toho vlastně udělám. Tak. Nakreslím si i směr. Tak, to mám označený. Tak, teďka vlastně povolím kladku, sundám řemen a vlastně odpočítám zuby na ten novej a musí to sedět vlastně takhle podle toho. Takže jdeme na to.
starého řemenu jsem vlastně odkreslil značky na ten novej a vrátil to zpátky, aby to pěkně sedělo. No, takže sedí to zase na značkách. A teďka, buď to kdo má, tak klíč vlastně na kladky. A já to vždycky dělám tak, že si to trochu přitáhnu, aby se mě to nevracelo a normálně klešťama na ségrovky si to otočím. Vždycky se to otáčí po směru hodinových ručiček, nikdy ne obráceně. Což jsem taky už párkrát viděl někde na videu, ale prostě musí to být po směru hodinových ručiček, se to napíná. A musí to být naplý tak, že lehkým tlakem 2 prstama je potřeba otočit ten řemen o 90, což já ho ještě nemám teďka na play, ale samozřejmě to napnu a mělo by to být OK, no. Samozřejmě dá se na to použít měřák na napnutý řemen, ten já nevedu, stejně jak nevedu kleště na tu kladku tady, ale to je jedno, dá se to udělat taky tak. Uvidíme, snad to nebude hvízdat, snad to bude dobrý. Takže jdeme pokračovat. O 5 dní později mám konečně hotové rozvody. A jediný důvod, proč to trvalo tak dlouho, tak je tohle. To je totiž závit z hlavy motoru, který se strhnul, když jsem dotahoval napínací kladku. Takže jsem to musel nějak vyřešit, jinak by tohle video vyšlo v podstatě o týden dřív. Už to mám poskládaný, nemám natočený, jak jsem to spravoval, ale zkusím to tak nějak v rychlosti popsat, co jsem vlastně dělal. Skládání to už je klasika, tam není co řešit, ale abych to mohl spravit, tak jsem si koupil tuhle sadu na opravu závitu. Ten vlastně vrták, ten jsem si musel takhle upravit na maticu, protože vlastně ta kladka je někde tady, abych se tam s vrtačkou vůbec nedostal. Takže jsem to udělal takhle a ráčnovým klíčem, je to do hliníku, takže úplně v pohodě a přeřezává se to asi o nějaký 4/10. Takže to úplně v pohodě, klíčem to šlo, pak to odbrousím a normálně to budu mít to. Pak se vyřízne závitníkem, který tady mají. Tady je teda psaný M10x1,5, ale tohle je určitě větší. Našroubuje se tam vložka, měly být nerezový, asi jsou nerezový. Tady tímto se to tam vlastně našroubuje. A tímhle se urazí ten konec. Jo, vlastně tak. A pak se to jenom urazí. No a do toho se našroubuje zpátky stejný vlastně šroub, který tam byl. Drží to dokonce podstatně líp, než jenom v té hlavě. Takže uvidíme, snad to bude OK. Já tady mám vlastně ještě jeden šroub. Tady ještě v sání, tady ten jeden, vím, že mě tam taky drží nějak špatně. Takže si to tím zrovna spravím taky. No a že mám všechno složený vlastně. Rozvody byly normálně na riskách, no dával jsem je na risky, tak jak to tam mám, myslím, natočený, takže to jste viděli. Chtěl jsem teďka ještě umýt ty brzdy, ale teďka to dělat nebudu. Budu to projet trošku, akorát vyměním ty stěrače. Takže to bude pro tohle video všechno. Rozvody, které se dají normálně udělat v pohodě, asi tak, když moc, tak za 2 hoďky možná, a i dřív.
tak mě trvaly mnohem díl, bohužel. Ale je to hotový, uvidíme, jestli to mám správně napnutý, aby to nepískalo. A který to tam je, novej, pěkně sedí, spodek jsem novej nedával, ještě ho vyměním někdy. Takže nahodím stěrače a další video bude vlastně o tom, jak dopadlo to leštění. Konečně bych vám to ukázal, ale ono to asi není vidět. Jak to vypadá ta střecha. No to je jedno, každopádně jsou tady škrábance, tam je to úplně matný. Uvidíme, co s tím udělají. No a potom bude ještě video z Upgangu, další týden jedu na Hosín, teda doufám, že mě to vyjde všecko. Takže se mějte a doufám, že další videa brzo. Doufám, že už to nebude zase po měsícu jako teďka. Takže čau.